Droba. Zdravím vás u další série smíchů. Tadyhle jsme poznali minule Aleše. Já se teď snažím zjistit, protože podle toho, jak se tady tak propodivně chechtal, tak mám obavu, jestli není vyšinutej. Takže dřív než cokoliv, jakoby, tak bychom se pokusili zjistit vlastnosti. Ale zatím ještě se na to znají málo. Ale víte, co byste možná mohli spolu jít si zahrát šachy? Za jedno se jí... Co je zase nějaký bordel? Konec. Kde jsou ty šachy? Tady. Je tam volno? Je tady volno. Než tam dojdete, už volno nebude. Hrát společně. Tak běžte. Ty vole. Jak Susu? Pojď se mnou. Ne, rozloučit se. Ha. Bože, tam má na to smůlu. Proč stojíš na zahradě? Mám malou jenom krajinku, hele, to se možná do té ložnice konečně bude hodit. Přestaň to tady pařit, tady ti schnou kytky. Hledíky. A mohla bys si ale jít, člověče? To, mohla bys jít, když máš ty kytky, tak by si mohla jít na ryby, si jako s návnadou. Tak. Co to, že to bylo? Získat novou pohlednici. Jo, tak přes ten počítač, dobře. Tak to pořídíme tabulku, nebo nástěnku teda. Jo, ještě neumí rybařit s návnadou, nevadí. Tak to tady hraje to. Šachy. No, děvče. Nic moc. Ukaž? No tak. Špatný to není. Že by to bylo, ale no, to taky trošku rozpatlený teda. Ježiš, já jsem si to mrskla přes okno. Kriste, pane. Dobře, tak to prodáme. Tohle musíme teda šopnout někam jinam. Jo, já jsem tam vlastně to okno šopla až potom. Přitom tady by to mohlo jít, ne? Nejde to, škoda. Tak kam s tímhle tím krámem velkým? Zvenka to nejde dávat? Jde? A tady nic není, tak to sice není vidět takhle, no ale... Maminko, kam to mám dát? 410, já to asi možná prodám. Tady se to nikam nehodí. Čau. Tak. Prodala jsem to? Jo. Pomáhat a chránit. Dáme si na postel hledané zločince. Ale to je sexy. Tak. Tak, kde jste, kdo? Kam jdeš? Jo, ty jdeš rybařit. Pohnojit rostlinu. No jo, vidíš, to by taky možná mohlo mět. No. Tady někdo mrskne tyhle hot dogem na zem, prostě. Nebo hamburgerem. Co ještě kreslíš? Abstrakci. Tak nám kreslí abstrakci. Aspoň si pěkně přivyděláme. 10 000, to není špatný už. Vyřeši 3 případy, smrdíš. Prodat. Na co chytla jabloko? No to je šikovná. Pojď se osprchit. Možná bychom mohli koupit nějakou lepší těžší sprchu. A ty nám... Ne, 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 já jsem to chtěla opravit. Dobře, no. Blko, jakou ty máš? Jak, ježiš, jak to, že potřebuješ tak na záchod? Bude mít 3. Tak to ještě na lov. Tak. Máš něco? Nemáš. Už máš. Tak pojď na ten záchod.
Chce nám tam nebo tento. Až tenhle ten vyleze. A uhne. Ježíš, zase taková louže, prosím tě, pojď to nejdřív vytřít. No, on je bordelář vlastně, no, on po něm zbývá čur bez. Tak. Sanitární. 2100. My to máme do modrý laděný. Tak to dáme takhle. Takhle to nedáme, ale dáme to takhle. Okno jsme zazdili. Takhle. Musí tady to světlo... A jo, musí. No, to je pěkně nahňácený, pěkně na sebe, panečko. Pak časem si možná, až si vydělají, tak se třeba koupím nějaký pěkný barák z toho, z galerie. Některý jsou fakt hezky udělaný. Tak co ty by si mohla dělat? Ty budeš asi spát, jak to tak vidím, protože za 8 hodin jdeš do práce, takže... Moment, jen tak jako, pro zajímavost. No, může mi někdo vysvětlit, jak to, že vytírá lůži venku, když tady před chvilkou psali, že jenom úplný hnědopich by se snažil vytřít louže na přírodní zemi. No, nevadí, nebudeme to řešit. Zkusíme tohle. Kudy ty chodíš, ty? Děvo, vlastně někde ty hráš šachy. Pojď se najíst. Dej si. Jsem dvě rozpočený cílem. Za 7 hodin, počkej, je taky ráda dřív. Oni jdou stejně? No to jsem teda teď celá napjatá. Ne, tahle jde dřív. No, ty tam řáděj nahoře teda. Příjemná spokojenost. Příjemná spokojenost. Tak pojď se ještě najíst. Ne, vařit ne. Je navařená, počkej. Otevřít. Ale ty máš něco už. Aha. Prázdný talíř máš nějaký důvod v kapse, to je taky dobrý. No, tak je to bordelář, co bychom čekali. Mňam, uskažený talíř. Cože? Ten talíř se rozpadl na prach, nebo? Co se to právě stalo? Zajímavý, to jsem ještě neviděla teda. Tak, se nabaštěte, ty to tady pak uklej, tady ten hnůj. Počkej, a tohle to bude uklízet kdo? Ten jde zase kreslit. Aspoň, že je tvůrčí. Ježiš, my máme... Kam to s tím běží? Proč s tím běží až tak dlouho jako? My nemáme někde blížší koš? Nemáme, a tak to bude ten důvod. No a... A tak co, kdybychom teda koupili koš takhle? Uf. To nebudou asi uložené prostory, co? Tak to najdem zase takhle. Zabiják zápachu. Takhle. Bude to vyhodit. No. To se mi ulevila. Co tady to vaříš? Nějaký pop art, že jo, on to byl. Malá pop artová. Vysypat koš nejde. Použít. Pak si dělej asi, nebo já nevím, tak si dělej, co chceš. Co ty? Nějaký vyhládlo.
To máš? No, to je teda krásný. Prodej to. A pojď si asi zřímnou taky. Proč spíš na tomhle tam, kde tady nemáš postel? Bože, že s vámi je občas práce. Tak, pojď si dát špagety, pak se pojď sprchovat v nové sprše. Jo, pohnojit, ještě zkusím, jestli už umí. Ono to dáš od nějakého určitého levelu. No, tohle je jediný člověk, který tady po sobě uklízí. Ostatní to tady odplevelit. Ostatní to tady po sobě nechávají v dezolátním stavu. Jsem asi než měla jít na zahradu a pak teprve se jít sprchovat, co? No, tak to nevadí. Mám trošku nápad, jak to tady asi přestavím, trošku jinak. Přehodím místnosti. Si to udělám hned. Tak. Takhle vyškubnu. To takhle bych si... Počkej. No, to jsem nechtěla. Takhle. Dobře, takhle taky ne. Tak nejdřív ji vezmu, pak ji teprve otočím. Taky otočím. Takhle. Takhle. A takhle. Jop. Tady doděláme takovouhle chodbičku. Ještě jsem tam mohla kousek šoupnout, ještě je to zbytečně moc daleko. Takhle. Tak. No možná, že bychom ji mohli nechat jak je a jenom ji takhle šup. Trošku zvětšit, teď to není takový to. Tak, tady to probouchnem. No. Hned lepší. Zde se koukám omalovali sami, akorát tady teda. Takhle. Tady, doufám, že se zase neobarvilo nic navíc. Takhle. Jo a okna, ty já mám možná asi v tom, ale to nevadí, já to tam takhle. No a teď si musí vystačit zkrátka se světlem, ukaž. Ne, nehodili se mi sem, nevadí. Ještě dotaz, co na to střecha? Střecha tady není, takže je to jedno. Dobrý. Tak už to máš? A ona má jakoby dobrý kariérní výkon, i když tam s ní nejdu, tak já bych asi šla zase do té nemocnice teda spíš. Co bychom se mohli pořídit? Nějakou televizi nebo něco? Pohnojit. Už umíš hnojit teda? Neumíš. Tak to je smůla. Tak nám pojď něco vykopat, ať si přivyděláme. Tak, se dospěte. Malování 4. Je takový aktivní docela na to malování. Tak, můžeš stát. Heavy metal. Vykupem fosíly. Jo, tu rybu bychom mohli dát asi do ledničky, taky aby nám nezdechla. Ale rybařit s návnadou, ale teď to nemá cenu, protože ona půjde do toho, do práce, tato. Tak na to koukneme, jak se jí bude dařit dneska. Ještě
ještě na ní měl zaměstnavatel teda jiný názor, ale podle mýho to bylo teda katastrofa, co tam předváděla. Pozdravit 3 pacienty, to je taky krásný pracovní úkol. Ale jenom 3, ani jednoho navíc. A jsou tady akorát tak ty 3. Ale pojď stlát. Pojď stlát pěkně. Bez tak to je ustlaný za to, za vteřinu. Přátelské představy. Hele, není to náhodou? To? Ale... Není to náhodou ta policajtka? Mám pocit, že to tam bylo, ne? Počkej, vyšetřit nechci, já chci... Přátelské... Zeptat se na práci, to je mě fakt zajímavé, protože to je ona. Ne, to je nějaká profesionální hráčka, tak ne. Změřit teplotu. Nemůžem. To jsou zase teď všichni... To všichni už vyšetřeni. Tak jdem, nech jí, musíme zdravit další pacienty. Tak, Ratovské, tak. No, to je nějaká flirtující. No to na no, to zapomeň, hele. To teda jako... Já vím, že by se ti to líbilo, ale... Provádět analýzu. Tak nejdřív tady zase máme všude potopu. Takže se stojí dvě děti na příjem. Nikdo se o ně nezajímá. Co to tady ty louže, to já to mám, víš co. Podívat tu analýzu. Už? Povídat si s pacientem, ale víš co, pojď tady přijmout, hlouže tady zas, tu jsme jednou vylečili. Tak pojď, přijmeme tady Hana Janošťáková, to je taky věčně věku nemocná, teda. Kde seš, pojď. Tyhle tady lidi. Hle, kde to je? Josef Kučera. Tohle je kus. Ona člověk podle těch příjmení nepozná. Jestli jako to, protože tady se všichni jmenují stejně, tady jsou všichni buď Kučerové, Svobodové, nebo Janošťákové, případně Kuželkové. A jinak člověk vůbec nepozná, jestli to už jako je v rodině, nebo ne. Tak donést jídlo, změřit teplotu. Šup, dělej. Tak co bude? To musí jí víc dát. Šup, teplota. Udělám tě. Koukneme do očí. Hlavně mě nevypíchni, prosím tě, když tě tak vidím. Jak se šikovná. Léčit ještě musíme analyzovat. Počkej, ale nechci, já chci provádět vzorek. Nebo spíš analyzovat vzorek teda. Aha, tam ty už mi zmizely. No tak, aspoň, že se mi odezdalo, když jsem přišla do práce. Tak šup, šup. To se jí to u toho zvyšuje logika? Nevím. Jo, tak ty jste zase dohnojila. Dobře. Dát léky. Zase plynatá chechtavost. Ale tím bychom si už vlastně vyléčili dva pacienty, pokud to klapne. Pacientka vyléčena, ne. Předat. Předat pacienta. Tak já bych se možná došla najíst, ne? Už bude 12, ale myslím si, že na to mám celkem nárok teď. Koupit svačinu, sladké pečivo.
Pak ještě něco zanalyzujeme. Nebo možná už ani ne. Možná, že už to ani nestihne. No tak aspoň nepojde domů hladová. Uvnitř studené. Ty jsi to snědla s tím talířem, nebo co se teď to stalo? WC. Ona už ani na ten záchod nestihne dojít, tak to nic, ty vole. Tohle je fakt síla, ty. Janček je tam nějaký. Adekvátní výkon. Prevence je vždycky lepší než léčení rozvinutých onemocnění. No tak to je pochopitelné. Skvělou práci. Tak, jdi spát. Ty skvělá práce. A ty nejdeš, vej? Ty jdeš za 18 hodin. A co tohle to za chvilku končí? To na ní nemá cenu. Já myslím, že točíš se tam k ní dá nějak přepnout. Pohoda, klídek nedá. Dobrá. Hrát na nástroj by si chtěl. Tak jo. Peníze na něj máme. Sice je to bordelář, ale zase na druhou stranu je pěkně kreativní, to není docela sympatický. Koníčky a dovednosti. Já jinak potom taky, co se týká těch případných potomků, já jsem to trošku povýšila na vyšší level, že já si nebudu vybírat totiž jakoby podle vlastního názoru prostě nebo to, jakoby ty vlastnosti toho dítěte potom, protože já bych zkrátka prostě nevybrala, aby to dítě bylo zákeřný a zlý a já nevím, prostě tu je ty negativní vlastnosti, abych je prostě dobrovolně zkrátka nevybrala. Zpívat? Jo, aha, to má být asi jako k táboráku, tak ne, tak jde cvičit. Ale já to právě udělám tak, že když mají oni nějaké vlastně tyhle ty vlastnosti, tak to dítě má především pravděpodobnost, že zdědí tyhle ty. A to já pak dělám přes generátor. Tak já jsem zvědavá, až se vrátí, tak ona si dojde na WC a udělá si těhotenský test. Tady je někdo těžce nasraný. S tím se radši nebudeme se seznamovat. Tak, udělat si těhotenský test, tak pojď. Jo, a chtěla jsem ještě k tomu dodat, že pak, když by třeba měli oba stejnou vlastnost, třeba by oba byli prostě, že milují přírodu, tak je to ještě větší pravděpodobnost, že to dítě bude taky takový. Tak poběž. Už jsme na to všichni zvědaví. Jestli se urodila. No, jak to, že ona má... Není. No, možná příště. Tak, smůla. Říci porci, jo, dej tam tu rybu, prosím tebe, nebo to vůbec chnílá, veď? Čerstost, ještě je to dobrý. Bum. Smutná. Ale ona chtěla. To je hezký. Budování rodiny někdy může být těžší, než se dalo čekat. Ačkej, mě by zajímalo, jestli to jde. Jakoby mu sdělit, protože když je těhotná, tak to jde sdělit. Požádat o radu. Stěžovat si na problémy. Jestli tady jakoby to jde říct, ale to asi nejde. No nicméně mohli byste si zarandit, aby se vám to pěkně načetlo. Kdyby se to načetlo? Nenačetlo. Začít malovat smutný obraz. Pojď vyjádřit své zklamání do obrazu. To jsem tady furt krouží okolo. Počkej, ty chci říct, že ji ještě neznáš? Všechny vlastnosti její? Už jo. Osudová vlast. Dobrý, tak ji nech, ať jde kreslit. Zasnoubit se, i ty jeden. Tak pojď si zatím teda zřímnout.
Ukaž. Plačící obraz. Co tam zalištaš zase na té zemi? Tak, a je to vyřízený. Aby plakala, co ježiš, tuto vzala chudák malá. Tak co ty tady děláš? Hraješ si Mickey navždy. Možná by si zase ale mohla uvařit, protože špagety nám došly, skoro teda. Palačinky, hele. Nech to. No a pak ti dáme vyplakat. Takový obrázek. To šest, jo. Proda zběrateli, teda kdyby to chtěl, no ale. Pojď se vyplakat. Neboj, ono to vyjde. I když jednou se mi vám stalo, že normálně moje semínka si nabrnkla normálně, jako ve dvojce to byla, a ta si jakoby nabrnkla obchodníka. Moje NPCčko, prostě fakt to bylo NPCčko, který mělo omezený vlastnosti, nicméně ten vztah opravdu tak navázali, že jsem si ho mohla nastěhovat. A pak už na něj i normálně hrát, ale on byl prostě moje fakt neplodný. Oni fakt prostě to dítě nebylo možné s ním mít. To bylo zajímavý teda. Tak a co ty? Rozhlédni se. Tady zase jde někdo na návštěvu, to nás teďko nezajímá. Co je? Nechutná? Tak to aspoň uklid. Počkej, teď ty si toho Aleše vlastně. Zvědavá, jestli přijde. Kdybychom se koukli, co má za ty další vlastnosti. Hele, a tomu jako se nevyvlíkneš. Pokud to uklidit. Už je tady. Ježiš, složenky musíme zaplatit. Chválit oblečení. Zaplatíme účty, ať nám nevypnou elektriku. Máš super boty. Jsou z lamí kůže. Přátelské poznat, tak? To je ona, to potřebujeme. Tak šup. Vyšinu, Tino, já to věděla. Holka, ty máš smůlu. Vyšinu, ty astronaut, ty, tak to bych taky se bála zaměstnat. Ach jo. Zrozradostný den. Kde tohle? Richard Hotz. Nejseš ty příbuzný Vilémovi náhodou? Když to je fakt těžko říct. Vyjádřit obdiv, no to radši ne. To je zas nic. No tak můžeš s ní kamarádi pro mě za mě. Co vy dva? Ty už jsi vyspanej. Tak si odskoč. Namalovat populární obraz a probírat teorie barev v muzeu. No ale malovat můžeš, ale klasickou. Namaluj nám něco pěkného do té ložnice konečně už. Vtip o politice. Zeptat se, jak se má. Má to třetí. Aspoň. Ještě brzo. Kameňák. Povídat si se semínkou Anna, paní doktorka. Co se to tady? Tyjo, jaký naleziště, dobrý, tak se na něj teda vytal. To si nebudeme tahat do rodiny, aby se nám narodil nějaký magor.
O. Tak kresli, kresli. Co se ti zase nezdá? Jo, ona chudák, chud nemá tu. Nemá komu projevovat romantiku. No jo, no. Je smůla. Smůla, děvče. Ta má na to fakt smůlu, tyjo, než jiv. Nějaký, který by celkem jako ušel, tak ten se na ní vyprdne a druhý, který ho potká, je vyšinutý. Tak to bychom si mohli dát tady. Já jsem se chtěla ještě podívat, jestli by to šlo. Jdou tyhle ty věci kopírovat? Jdou. O, hezký, taky sběratelský místečko. No, tak výborně, tak si můžeš sbírat tady panduláky aspoň. Když nebudeš mít přítele, tak budeš mít aspoň sbírku panduláku. Nový kamarád, no, tak vidíš to. Aspoň něco. Tak se pojď sprchnout. Vajíčko mrzkne tady. No a pak pojď spát. Můžeš, když by si mohla taky stávat. Ještě to přešlo, ten smutek. Mohla bys jít asi, jsi na tom s logikou. Na jedničce, tak si ji trošku zvětš. Ne, počkej, víš ty, co budeš dělat? Je potřeba se postarat o zahradu. Sklidit vše a zalít. No, to je docela pěkný, ale do toho to nechci, takže prodáme. Tak jo, tak tady se zase spolu rozloučíme. Děkuju za sledování. A příště čau. No, tohle si fakt domů stěhovat nebudu.